normálně prostě stalo se chlapská věc, padly pár rán a v klidu. Musíš jim to říct, když tady šašci pičo rapujou o tom, jak jedou biznis a přitom pičo mají v kapse more půl gramu. Že je ti 15 roků, pičo, tátu máš mrtvého, máma ti sedí a jediné co máš, tak je fakt udělat rap, anebo se vydat prostě ven. Že je ti 15 roků, pičo, tátu máš mrtvého, máma ti sedí a jediné co máš, tak je fakt udělat rap, anebo se vydat prostě ven. A víš jakým stylem? Že vedle mě prostě auto, super bečko, ne, dva féři a ukazuje mi tak, jako. Já jsem myslel, jako, že to je někdo, kdo mě zná, jako, že myslí, jako, že Rico, jako, že tak mi ukazuje jako hlavou, ne, že shoutout nebo něco. A mu ukážu, jako, že ať jede, ne, že dáme si závod, ne, a on, že OK, ať jedu první, ne. A já na to dupnu, ty pičo, jedu, předjedu ho, úplně se smějem, jak jsem ho sežral, frajer mě předjede a jenom stop, policie. Ty pičo, já jsem byl v píči, já jsem to nechápal, ty pičo.